Zdravím, já jsem urakára. a vítám vás u dalšího dílu ze série Boosteroid. Dneska se podíváme na hru Counter-Strike 2, no a na to, jak funguje právě tady přes Boosteroid. Dělám to i mimo jiné, protože jeden z vás se mě pod nějakým posledním videem z Boosteroidu ptal, jestli bych se mohl kouknout i na Counter-Strike 2. No a vzhledem k tomu, že je zdarma, tak to určitě zkusit můžem. Já jsem Counter-Strike 2 nikdy nehrál. Popravdě řečeno jsem nikdy nehrál ani Counter-Strike GO. Hrál jsem na naposled asi jedna šestku už hodně dávno a nikdy jsem v tom nebyl nic moc dobrý, takže to, co tady za chvíli uvidíte herně, bude absolutně příšerný, ale to není důležité, důležité je mrknout se, jak to funguje. Takže klasicky mrkneme se na to, jak funguje grafika, jak funguje odezva, tady si zapneme statistiky, aby bylo vidět, kolik je fps, jaký je bitrate a podobně a čekáme, až se nám tady naloudí teda Steam. Nic jsem ten Counter-Strike neměl ještě jako sám puštěný, takže jsem sám zvědavý, jestli to po nás něco nebude chtít nebo tak. Kde pak ho máme? Tady Counter-Strike už se pouští. Stahuje se tady nějaký dodatečný content, takže počkáme na to a pak uvidíme. Hodně mě to tady zajímá, jak to bude fungovat, protože právě u těch stříleček, kde musíte hejbat kurzorem a vlastně tím mířit, tak dost často jsem s tím na Boostroidu měl problém, největší uh, problém třeba je u uh, World of Tanks, kde prostě ta hra je nějaká bugnutá přes ten Boosteroid a má jednak strašně špatnou kvalitu grafiky a zároveň má prostě zpomalený to ovládání a nedá se tam skoro mířit. Uh, když jsem hrál nějaký jiný hry, tak tam to bylo většinou v pohodě, uh, ať už ta grafika měla mnohem lepší kvalitu nebo ta odezva je v pohodě, ale to vodko mělo nějaký problém uvidíme, jestli teda u toho Counter-Strike to bude v pořádku, nebo jestli tu taky třeba bude nějaký problémek, ale to se dozvíme až za chviličku, až se to stihne zapnout. Já to takhle schválně ukazuju celý to pouštění, abyste se měli šanci vidět, jak dlouho to třeba trvá. Je možné, že takhle dlouho bude trvat jenom první spuštění hry a pak, když to budete hrát už opakovaně, tak už to budete mít takový předstažený a bude vám to fungovat víc nebo líp. Ale každopádně teď pouštím to fakt úplně poprvé a Takhle se to tu pečuje. Tak dostavuje se další obsah, nebo ne, teď se instaluje tady dole nám to píše. Takže čekáme. Jinak budu určitě rád, když mi do komentářů napíšete, pokud jste třeba od posledního videa, co jsem tady z Boosteroidu vydával, zkoušeli třeba ten Boosteroid ve 4 který vlastně teď nějak na začátku června, myslím, vycházel tak určitě napište nějaké svoje zkušenosti s tím zpětnou vazbu do komentářů, rád si to tam přečtu, jak to reálně jako funguje, protože já když jsem to vlastně testoval, tak mi to fungovalo jako dobře. A jinak případně, koho by to zajímalo, mám ještě nějaký kódy pro vás, třídení, ještě tam mám pár sedmidenních, vlastně na vyzkoušení boosteroidu, takže kdybyste měli zájem, připojte se na komunitní, nebo na můj jakoby kanálový Discord, na který mám odkaz v popisku videa nebo případně v mezi odkazy v popisku kanálu. No a tam, když mi normálně napíšete na tom serveru nebo potom do PMky na Discordu, tak tam vám ten kód klidně pošlu a můžete si Boosteroid vyzkoušet. Tak, už jsem zapnul, nebo začal Counter-Strike zapínat, máme tady teda Valve úvodní nějaký logo, tady Counter-Strike logo, Nevím, jestli bude nějaký cinematik nebo něco. Říkám, nikdy jsem to ani nepouštěl, takže fakt nevím. No, já jsem to klikl a nahoře už to píše uh, not responding, takže doufám, že to zpamatuje. Jinak bychom skončili dřív, než začneme. Ale většinou se stěhnou ty hry ještě snad zpamatovat. Uvidíme. Hraje soundtrack na pozadí, ale to je dobrý. Ale jinak se nic neděje. Ne, už se něco děje. Dobrý. Černá obrazovka, normálně to je úplně dobrý není. Tak, nějaký obchody. Tady máme nějakou naši postavu. To někde nějaký nastavení. Ehm. To tady vlevo, já to mám schovaný za tím vokínkem, takže já tam řádně neviděl, tady je nastavení. Můžeme se kouknout na grafiku. Jedeme na Full HD. To je zajímavý. Myslím, že bych, že bych měl mít k dispozici tu, to 4K. Ale možná, že to rozpoznal, že moje obrazovka není 4K, nevím jak přesně to funguje. Teď full screen, můžu to teď změnit i na vyšší, jo. můžu si tam dát fakt až 4K. Nevím, co se s tím stane, že nemám 4K obrazovku. Jakože vy, když máte 4K boostory a nemáte 4K obrazovku vlastně u sebe, u počítače, tak si můžete furt nechat přinášet ten 4K signál, který je kvalitnější než ten Full HD. Ale. No, uvidíme, jak to bude fungovat, když to aplikuju. Jo, očividně se to setlo na to 4K a měl by mi teď chodit stream ve 4K. -čku. Uh, u mě to vypadá pořád v zásadě stejně, ale mělo by to mít větší, mělo by to mít větší hodnotu bitrate, to mělo by to být jakože kvalitnější. Takže to takhle klidně nechám. Uh, zbytek můžeme nechat být, to je asi jedno. Uuu, uh, to je nějaký inventář. Dobře, já bych asi prostě dal, že chci hrát. Jestli chceme trénovací uh, session, no klidně můžeme dát trénovací session, to je jedno, mě tam asi bude učit, jak ta hra funguje nebo něco. Mně vlastně úplně jedno, to se tam zapne, já potřebuji být jenom in-game, abych mohl vyzkoušet, jak funguje to ovládání, jak se to prostě hýbe a tak. Tady snižím DPIčko na myšce, abych dokázal trošičku mířit. Je tak to mám asi moc rychlý na takovou hru, ale to nevadí. Vpravo vidíme načítací uh, čáru, a jsem někde ve hře Jsou tu se mnou boti, to je dobře, aspoň to nebudu nikomu ukazit. Wow, jako graficky to vypadá v pohodě Vůbec, je uh, Jo, Bčkem si otevřu nějaký nakupovací okno Tady si kupuju zbraně, jo, vůbec netuším kde je tady měná vlevo dole? Jo, já jsem to nestihl, jo, no, koupil jsem si možná nějaký dualky nebo něco, nevím co se teda kupuje Dobrý Tak, co se týče ovládání Grafika tu vypadá v pořádku, nějak se to nerozmazává, nebo takhle to je v pohodě. Ouch, jo, ale, no, nevím, jo. Musím vychytat správnou citlivost myši. E, mám takový trošku problém. Rozhodně není problém s obrazem oproti třeba tomu vodku, ale přijde mi, že je tu trošičku zpomalený kurzor, že to není úplně tak instantní. Já, jako tím, že já jsem tu hru nikdy nehrál, vlastně už jsem na počítači, tak nemůžu úplně. Jo, to je mrtvola. E, tak nemůžu úplně to porovnat s tím, jak se to vlastně chová u mě. E, myslím si, že to bude ten zážitek trošku prostě slabší, než když byste to hráli prostě u sebe. Ale rozhodně je to o hodně hodně lepší, než co jsem měl. Jo, tady se mnou asi, co? Poznám, jestli je se mnou nebo ne, já nevím. Jo, vlevo dole mi to píše, že jsem mu to na týmejta. Nad nepřítelem bych asi neviděl ty menovky. Uh, oproti tomu vodku, s kterým mám nejlepší srovnání, který jsem vlastně přes Boosteroid hrál, tak tohle má... Jo, ale já nevím, jak se pokládá bomba. Jo, Ečkem. Jo, já to musím držet, jasně. máje bombu, asi bych... Já nevím, jako vadí mi, když chcípnu ty bomby, když tady bouchnu. Koukám, že dám bombu, jak jsem terorista a mě by asi nemělo vadit, že tady chcípnu, ne? Jo. Já mám strašně špatně nastavenou citlivost myši. <laughs> Takže já mám trošku problém s tady vůbec nějak otáčet. Se krčím kontrolem. Fuck, já m jsem si chvíli myslel, že je se mnou, jsem nejpřestal přestal střílet. <laughs> a on nebyl se mnou. E jo, to bomba asi bouchne, dobrý, bouchlo, to máme další kolo. Já zkusím ještě další kolo, vezmu si něco jiného, nevím, nějaký samopál. AK47, bereme takovou klasiku. Uh, tak. Takže jako, jak bych to zhodnotil, graficky to vypadá naprosto v pohodě, vůbec si tady nevšímám nějakého zrnění nebo rozmazávání nebo čehokoliv takového. Což může být teda i tím, že to mám v tom 4K. Takže možná, jestli to jde tady ještě změnit ve hře. Tak abych to změnil na to full HDčko. Abyste, abych... Jo, někdo mě asi zabil. To je blbý. <laughs> jo, někdo nás zabil, no. Škoda. Dá se to nějak skipnout? Asi ne. To je na nic. Jsem to chtěl testovat a umřel sem. Tak jsem. Tak snad se rychle zastřelej. Eh, jako jakoby v tom full harečku protože těmu 4 si všímám toho, že ta grafika není tak čistá, i přesto, že já tady na tom počítači, kde to natáčím, tak mám Full HD monitor a tady už si trošku všímám toho rozmazávání. Maličko, jako je to furt jako hodně ostrý, ale je to, je vidět trošku ten pokles i přesto, že já nemám teď už tady tu 4K obrazovku, kde bych to jakoby reálně vy, využil. Takže já to vrátím zpátky to 4K. Jo, tady to prostě, tady to prostě ostřejší. Co když je bitrate tu na nahoře teda, tak to má stejný hodnoty, což je divný, ale... <laughs> uh, připadá mi, že tohle to 4K maličko ostřejší. Vyhráli jsme kolo. Já jsem vůbec nic neudělal, ale to nevadí. Hodí nám to rovnou nový kolo. Mám nějaký peníze, 5000, asi koupím teda to AK. -čko. A já možná udělám ještě tady jinou věc mám to 4 a já jsem vlastně, protože jsem hned chcípnu, tak já jsem si těch vyzkoušet, jak by fungovala ta odezva toho zaměřovače. Doufám, že zase hned nechcípnem. Dělej, dělej hro. Dobrý. Tak teď mám to full HDčko. Ču, co to je za zaměřovač, to je úplně to rozostřený. A myslím si, že to stejný. Jako víc si tady toho všímám, jo. Sice to má skoro stejný bitrate, vlevo nahoře silně. Jo, aha. No, to strašně zvedá ta zbraň. To není nějak Tomb Raidery. Já mám problém s tím poznávat, kdo je se mnou a kdo je proti mně. Každopádně... Uh, asi je se mnou, když po mně nestřílí. Každopádně můžu jenom zopakovat to, co jsem říkal, když hráte na to full HDčko. Tak možná byl proti mně asi. Jo, já jsem ho asi předběhal, mě zastřelil, asi byl proti mně, to je jedno. Jo, oni ty nepřátelé mají masky a ty moje mají jenom kukly. Aha, jo, nahoře už je to vidět, já jsem se tam to si toho předtím, no nevadí, tak fajn vědět. Každopádně na to full HD skutečně, když se hýbete, je trošku jako cítí to rozmazávání toho okolí, ty okolní grafiky, co se týče nějaký odezvy jako myši, tak to je asi stejný. To ještě přepnu na to 4K, doufám, že mě někdo nezastřelí, abych to ještě porovnal. Každopádně jako, kdybych si chtěl já platit boosteroid a nějak víc používat, tak já bych se rozhodně platil tu 4K verzi, protože ta kvalita toho obrazu je mnohem lepší. A můžete si to hlavně připojit třeba přes noťaz k televizi a můžete hrát prostě na televizi na velký obrazovce ve 4K všechny možné hry a to je za mě prostě jako to hlavní, co bych od Boosteridu chtěl, to je to skvělý. Takže můžu doporučit to 4K a tady, i když to hraju na tom Full HD monitoru, tak tohle 4K má prostě graficky, to vypadá líp. Má to menší to rozostřování, nebo spíš ani se nevšímám žádného rozostřování. Co se týče nějaký odezvy toho zaměřovače. No, popravdě řečeno, to možná fungovalo trošku líp na tom full HD, co jsem to chviličku měl přeplý. Je asi ne, asi ne. To, ono prostě je to maličko zpomalený. Na druhou stranu to může skutečně být prostě tím, že to CSK takhle funguje. Já to CSK nikdy nehrál, jako kromě toho ty, takže nevím. Ale. I já jsem s tím schopný jako někoho trefit a já jsem v té hře úplně levej, jo, takže <laughs> Samozřejmě, vím, jak prostě jsou lidi, kteří skočejí, během toho skoku se otočí za sebe, ne někomu headshot a otočí se zpátky a ještě běže, jo. E, to já ani nedokážu udělat teď s takhle nastavenou myší, protože to je nemám dost velkou podložku. Shit. Jsem koukal úplně blbě. No, Dobrý, zastřel jsem nějaký asi úplně nejjednodušší boty. Ale já si myslím, že to je asi pro ten test všechno. Jako nějak jsem to vyzkoušel. E, hratelný to určitě je. Na rozdíl od toho vodka, kde prostě to byl fakt jako v zásadě bych řekl nehratelný, tam prostě graficky je to totálně rozmazaný a ten zaměřovač je prostě tak spožděný, že tím se nedá v zásadě jako mířit, s tím se nedá nic dělat. Tak to tady není, tady to normálně jde prostě ovládat, normálně hrát a graficky to vypadá pěkně. Um, trošičku tady si všiml takových maličkých jakoby zá, záseků, zatrhávání obrazu někdy, než by to bylo nějak jako limitující, ale je to divný. Uh, každopádně, pokud byste chtěli boosterovat jenom kvůli tomu, tak určitě uh, můžete vyzkoušet třeba si zaplatit měsíc, uvidíte, jak vám to bude fungovat a pak si buď další prodloužíte nebo ne. A případně, kdybyste to fakt chtěli jenom vyzkoušet, tak napište na ten Discord, jak jsem říkal na začátku, a já vám případně hodím nějaký třeba ten třídenní kód zkušební a můžete si to vyzkoušet. Ten teda nevím, jestli funguje na tu 4K verzi nebo jen na to full HD. Protože oni by to měli být snad dva platící programy, že buď si předplatíte ten dražší 4K nebo ten levnější full HD. Já jsem se nekoupil žádnou zbraň, takže to ne, ne, nemám co dělat, mám jenom bombu. Ale to je jedno, abych to stejně už nějak vypnul. Právě tuším, jak se to vypíná. Steam Connection error, aha. Zajímavý. No to je možná někdy tady vlevo nahoře, ale já tam nevidím přes ten... Jo, tady, teď jsem tam byl. Exit to main menu, jo. Takže tak, takže... Uh, tohle bylo prostě nějaká výuka. Teď se ptají, jestli jsem ready jako hrát online. Uh, ok, zkusíme dát... Play casual, pojďme hrát casual. A já dám jednu casual hru ještě rychle nějakou už to něco hledá. Kvůli tomu, že ta výuka možná byla v nějakém jakoby odděleném offline módu a tam se ta hra mohla chovat trošičku jinak. Takže já ještě půjdu nahodit ten... Já půjdu ještě zkusit ten, nevím jestli si to ten nakonec připojil, říkal to předtím, že tam nějaký problém se sítí. Tady to bíže, že matchmaking není dostupný, že to zkouší znova. Tak ne, možná jsem vychytal nějakou dobu, kdy to zrovna nefunguje, nevím, Jo, vypadá to, že to teď zrovna nefunguje, no tak to je skvělý teda. <laughs> uh, tak to je trošku škoda, ale s tím já asi nic neudělám teda. Každopádně, si myslím, že tam by to mělo fungovat stejně, by připojení k tomu internetu Může se to po, jako pokazit, ale tady jde o tu latenci, kterou vlastně vy máte na boostroid a potom boostroid k ním, což si myslím, že by mělo být v pohodě. a očividně nějakým chci ta zrovna, takže tady asi nic teď nevyzkouším, bohužel. E, takže to necháme asi takhle. E, pokud ten trénink byl teda vypovídající, tak podle toho, podle mě to jako hratelný je. Pokud ale jste nějaký fakt jako profíci, hrajete na nějaký ty vyšší ligy v těch, v těch rankedech, nevím jak to tady přesně, jako udělaný rankedy v téhle hře, tak si myslím, že by vás to mohlo trošku limitovat, že to není úplně jako tak smut, jako kdybyste to hráli u sebe na stroji. Pokud jste prostě nějaký casual hráči, myslím si, že vám to bude bohatě stačit. Pokud se chcete vyzkoušet, tak jsem říkal, napište mi případně na Discord o ty kody. Odkaz na Discord buď v popisku videa nebo v popisku kanálu. No a jinak můžete si prostě zkusit zaplatit třeba měsíční předplatný na Boosteroidu i sami. Vyzkoušet si jak tohle, tak i nějaký jiný hry který jsou tam buď zdarma, nebo který třeba máte na Steamu nebo někde. A kdybyste si chtěli na boosteru vytvářet nový účet, ještě jste žádný neměli, tak v popisku budete mít odkaz, přes který, když to vytvoř, si vlastně se přihlásíte, vytvoříte si tam ten účet, tak já z toho potom můžu získat vlastně nějakou odměnu od boosteroidu do budoucna, takže případně využijte ten odkaz. To je asi všechno, takže já vám moc poděkuji za to, že jste to dokoukali až sem. Doufám, že vám to k něčemu bylo, že vám to nějak pomohlo. Bohužel jsme se tady teda nedostali už k nějaký té online hře odehráli jsme si jenom tu výuku. Counter-Strike tady zrovna jako jejich síť mě úplně v tomhle nepodpořila teď, ale to se nedá nic dělat. Myslím, že to asi vypovídající docela bylo, protože co jsem hrál nějaký single player hry, přes boosteroid, třeba myslím, že právě nějaký Tomb Raider, tak tam jsem měl třeba taky problém uh, s tím, že jsem měl zpomalený ten zaměřovač a vůbec to nebylo po síti, bylo to prostě normálně jakože uh, single playerovka. Uh, takže nemyslím si, že je to tím, že je to jakoby online hra, je to prostě tou hrou, buď to funguje nebo to nefunguje, tady to fungovalo poměrně v pohodě, takže si myslím, že by to mělo být dostatečně vypovídající takhle, když jsem žádný ten online match vlastně neskoušel. Takže to bude teda všechno, já budu rád, když mi tady zanecháte nějaký, to, uh, nějaký ten like, případně můžete napsat nějaký komentář, uh, pokud se vám líbí můj obsah, můžete určitě hodit odběr na kanál, no a kdybyste mě chtěli podpořit ještě nějak dále, můžete se stát i členy kanálu. Já se nás budu těšit příště se u nějakého dalšího uh, videa z Boosteroidu nebo u pokračování z nějaké jiné série a do té doby, ahoj ahoj.